Umiłowani w Panu, siostry, bracia, wy wszyscy, którzy jesteście z nami teraz przez łącza internetowe i wszyscy wy, którzy jesteście z nami w Kościele Oldrzychowickim, chcę pozdrowić was słowami psalmu. Błogosławiony jest naród, którego Bogiem jest Pan. Możecie usiąść. Przywykliśmy niejako do tego, że Bóg mówi do poszczególnych osób, że przemówił do nas kiedyś na pewno. Albo mówi do nas w tym słowie, i to prawda. Ale Pan Bóg mówi do całych narodów. Jego wolą, programem i pragnieniem jest, aby całe narody Go poznały. Jego wolą było i jest, aby Go poznał Izrael. Niezupełnie się udało. I właśnie dzień dzisiejszy jest dniem, kiedy przypominamy sobie zburzenie Jeruzalemu, zburzenie świątyni. Ale na Jeruzalemie, na świątyni się Boża łaska, Boża troska o ludzkość nie zakończyła. Chodzi mu na pewno i o nasz naród, o nasze narody Republiki Czeskiej. No i musimy przyznać, że ten nasz naród nie liczy się za bardzo z Bogiem. Może i nad naszym narodem Pan Jezus Chrystus boleje, płacze. No i naszym tematem naszego nabożeństwa jest niesamowicie ważne pytanie. Nad czym płacze Chrystus? Bo Chrystus umiał cieszyć się i płakać. Nie bał się wyrazić swoich uczuć. I my teraz nie boimy się pieśnią, wyznaniem, powiedzieć swoje pragnienie po Bogu. Zaśpiewamy wspólnie właśnie pierwszą pieśń, takie wyznanie, modlitwę. Panie Boże, przyjdź k nam. Śpiewajmy wspólnie. Ano, byla to naše modlitba. Rád bych se vás, milé děti, zeptal, jaká vesnice nebo město se vám líbí? Líbí se vám Oldřichovice? Ptal jsem se na to naší návštěvy, která byla z Oldřichovic, a bylo mi řečeno, že samozřejmě, že Oldřichovice jsou krásné. Je tady krásně. Líbí se vám Třinec? Vidím trošičku rozpaky, ale přiznám se, že i Třinec může být hodně, hodně krásný, když umíme najít krásná místa.
Možná teďko na cestách jste zažili Prahu, Brno, Český Těšín, někdo snad Ostravu. Ostrava se líbí možná méně lidem, než bychom čekali. A přesto je to krásné město. O ní taky budeme mluvit. A vlastně tady to nekončí. Jak rád bych se vás zeptal taky na to, kde jste byli o dovolených, o prázdninách, jestli to stálo za to, jestli jste viděli krásná místa, jestli jste si to třeba popsali, napsali. Já si z těch krásných míst nosím pohledy, ty si vlepuji do svého deníku, popisuji věci, které jsem zažil, viděl. Je to krásné, když to vnímáme. Ale Pan Bůh nás taky povzbuzuje, nejen abychom vnímali tu krásu kolem nás, ale taky na to nás povzbuzuje k tomu, abychom se za ta naše města, za naše okolí modlili. Jak jsem říkal, dneska je v Jeruzalémě asi nikdo z dětí nebyl, teda já nevím přesně, možná ano, já jsem tam taky nebyl, tak to máme stejné. Ale je pravda, že můžeme vnímat krásu i kolem nás. A můžeme vnímat to, že Pán Bůh chce, abychom kolem sebe nejen tu krásu vnímali, ale za to, aby lidé poznávali jeho slovo, jeho samotného, zve nás k tomu, abychom se za to modlili. Nejen za nás nebo na nás by se měla soustředovat naše pozornost, ale na lidi, kteří ho osobně neznají. A jsem rád, že děti budou teď poznávat na nedělní školce Pána Ježíše Krista. Já vám proto chci žehnat a chceme se za vás modlit. Otče, já tě chválím za to, že jsi nám dal toto setkání u tvého slova. Chválím tě za to, že máme možnost slyšet tvůj hlas. A moc tě prosím, aby jsi s námi jednal. Aby jsi jednal i s mladými dětmi, naši všemi, kteří jsou starší, možná jsou doma, nemocní, osamotnění. A moc si prosím, aby si požehnal celému našemu sboru svým slovem teď v této chvíli. Amen. Takže my budeme zpívat další píseň a dětem přeji Boží požehnání na nedělní školce. Błogosławiony niech będzie Pan Bóg Izraela. Halleluja. Halleluja.
Boże, pamiętaj o gromadce swojej, która dawno nabyłeś. Halleluja. Pomnij, Panie, na przymierze. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Ojcze nasz kochany, dziękuję Ci za to, że dałeś nam sposobność słuchać, czytać Twoje Słowo, a proszę Cię o to, aby to Słowo Twoje nas zmieniało. Przez Ducha Twojego Świętego. Amen. A jako pierwszy czytelnik przeczytam parę wersów z drugiego listu Tymoteowi, pierwszy kapitola, 6 a 7 wiersz. A k tomu już poprosím, aby przyszli tady ke krztu. Fajn. Tak. Hlavně, abyste nezapomněli Tamaru, ta je nejdůležitější. Fajn. Takže druhý list Timoteovi, první kapitola, 6. a 7. verš. Proto ti kladu na srdce, aby zrozněcoval oheň Božího daru, kterého se ti dostalo vzkládáním mých rukou. Neboť Bůh nám nedal ducha bázlivosti, nýbrž ducha síly, lásky a rozvahy. Můžete se posadit. Milí rodiče i křestní rodiče, přinesli jste vaše dítě, vaši krásnou dcerušku Tamaru. V Biblii máme několik míst, která mluví o Tamaře, o Tamare, krásné jméno. Ale nemohu teď, milí rodiče, vzpomenout, že jsme na dorostu prožili krásných pár let, kus života. Teresko, Rudku, vy jste moje první generace oldřichovických dorostenců a spolu jsme prožili snad 4 nebo 5 let. Bylo to krásné, rád na to vzpomínám a pamatuju si na to, když snad úplně na prvním pobytu s dorostem, to jste byli ještě v podstatě děti, přišla za mnou Tereska s oděrkou na noze. Na tento případ jsem měl připravený, možná si vzpomínáš, chladivý sprej, který neublížil. Přesně jí moc nepomohl a nikdy neublížil. Hojně jsem ji aplikoval tehdy, pomohla i tehdy. Rudka, pamatuju, jak jsem orodoval u rodičů, aby ho pustili na tábor, na pobyt. A přesvědčoval jsem rodiče, že je to hodný kluk a že ho nutně pustili a oni ho pustili opravdu. Mám vás moc rád. Jste takový moji dorostenci, kteří mi zůstali a asi zůstanou navždycky v srdci. A přestože na ta léta vzpomínám, tak jsem rád, že to tím to neskončilo, jak jste chodili do dorostu nebo začali chodit do dorostu. Vůbec jsem netušil, že to takhle krásně dopadne. Teď jste tady s vaší dceruškou Tamarou. Víte, našel jsem v Biblii, kromě jiných textů, 2 parádní. 2. Samuelova 14. kapitola. A Abšalomovi se narodili 3 synové a 1 dcera jménem Tamar. Možná víte, možná jste to četli, byla to žena krásného vzhledu. I malá Tamar je krásného vzhledu, to už má teď, je to krásné. A je ještě jeden text, který je úplně na začátku Nového zákona. Juda měl syny Farese a Zaru z Tamary. Víte,
když čtete o tom, jak prostě vzniklo jméno Tamar, tak ženské jméno Tamar, nebo Tamara, pochází pravděpodobně z hebrejštiny. Vyvinulo se z hebrejského Tamar s významem datlová palma. Jméno Tamara se tak přeneseně vykládá jako živitelka, ta, která dává život. Víme teď ale z Bible, že jmenovkyně byla krásná a byla dědičkou požehnání. Simone, v pohodě, to zvládneme. Jako jedna ze čtyř žen se dostala do Ježíšova rodokmenu. Byla dědičkou božího požehnání. Byla vedením, přes které šlo požehnání. Boží požehnání na Izrael a v podstatě i na celé lidstvo. A v podstatě i na nás. Budeme se modlit, aby celá vaše rodina a hlavně vaše krásná Tamarka byla dědičkou božího požehnání. Aby i ve vaší rodině stále byl rozněcován, jak jsme četli na začátku, a udržován plamen boží lásky, plamen víry, plamen Ducha Svatého, moci, lásky a rozvahy. A tak společně teď vyznejme víru našeho trojjediného Otce, Syna i Ducha Svatého. Zbor může taky povstat, společně vyznáme naše vyznání víru. Věřím v Boha Otce Všemohoucího, Stvořitele nebe i země. Věřím v Ježíše Krista, Syna Jeho jediného, Pána našeho, který se počal z Ducha Svatého, narodil se z Marie Panny, trpěl pod Ponským Pilátem, byl ukřižován, zemřel a byl pohřben. Sestoupil do pekel, třetího dne vstál z mrtvých, vstoupil na nebesa, sedí po pravici Boha Otce Všemohoucího, odkud přijde soudit živé i mrtvé. Věřím v Ducha Svatého, svatou církev obecnou, společenství svatých, hříchu odpuštění, těla z mrtvých zkříšení a život věčný. Amen. Toto vyznání vzniklo na základě písma svatého a vyzývá nás k životu s Pánem Bohem skrze Ježíše Krista pod vedením Ducha Svatého. A tak, drazí rodiče i křestní rodiče, chcete, aby vaše dítě, dcera Tamara, bylo pokřtěno ve jménu Boha Otce, Syna i Ducha Svatého a zavazujete se modlit a učinit vše, aby vaše dítě plně poznávalo Boží vůli, nade vše věrně milovalo Ježíše Krista a ochotně podřídilo svůj život Duchu Svatému? Jestli ano, řekněte, chceme a slibujeme s pomocí Boží. Drazí členové sboru, ptám se také vás, zda toužíte žít život v poslušnosti Pánu Ježíši Kristu a tak zůstat věrní svému Bohu a uvádět v praxi svůj vlastní křest. Ptám se vás, zda toužíte být svědectvím živé víry jeden druhému a dnes především křtěné Tamaře, a to v době vaší a její přítomnosti v tomto sboru. Pokud chcete takto oslavit Boha, řekněte každý za sebe a všichni společně, chci s pomocí Boží. Pán Ježíš Kristus řekl svým učedníkům následující slova. Je mi dána veškerá moc na nebi i na zemi. Jděte ke všem národům a získávejte mi učedníky, křtěte je ve jméno Otce i Syna i Ducha Svatého a učte je, aby zachovávali všecko, co jsem vám přikázal. A hle, já jsem s vámi po všechny dny až do skonání tohoto věku. Poslušní tomu rozkazu chceme nyní pokřtít vaše dítě. Tvoje jméno je Tamara. Křtím tě ve jménu Boha Otce i Syna i Ducha Svatého. Pán Bůh, který tě stvořil, ten ať si tě chrání. Ježíš Kristus, ať se stane tvým spasitelem a Duch Svatý, ať tě provází v celém životě a daruje ti svou živou víru. Tak přidám. Tak
takové maličké, s tím moc neumím. Můžete pokleknout a prosím o modlitbu Otce i křestního Otce. Tak pane, děkuji ti za Tamarku, za to, že jsi ji nám dal do naší rodiny a chtěl bych tě prosit o její požehnání, o to, abychom ji mohli vést za tebou a děkuji ti za to, že může být tak pěkná a že je zdravá. Amen. Pane Ježíši, děkuji ti za to, že jsi dneska k Tamarce sklonil, že jsi k ní mluvil. Děkuji ti za to, že jsi přijal do své náruče a prosím tě o to, aby jsi vedl přes její život, aby tě mohla více a více poznávat a žít s tebou. Amen. Otče, já tě chválím za to, že jsi nám dal sebe sama, že jsi za nás vydal, že jsi za nás obětoval svůj život. A chválím tě za to, že jsi nám dal Tamar. Chválím tě za její život, za to, že už od začátku, možná ještě předtím, než se narodila, slyšela tvůj hlas. A moc tě prosím, aby tvoje slovo v ní rostlo a vydávalo ovoce ke životu věčnému. Přijměte požehnání, Pán Bůh požehnej a ochraň vás. Pán Bůh osvět svá clo nad vámi a budíš vám milostivý. Pán Bůh obrátíš svá tvář svou k vám a dej vám svůj věčný i časný pokoj. Amen. Dovolili jsme si ještě. A malý dárek od Bohu. Tak vám Pán Bůh žehná. Uslyš, Páně, běku srdca głos, každá o tobě myš porušá jej, tak tě kochám, Jezu, tak tě kochám. Kocham ciebie, o tym śpiewać chcę, na skrzydłach chwały Twej mą duszę nieś. Tak Cię kocham, Jezu, tak Cię kocham. Tak bym chciał wiecznie już, wciąż bez końca Cię wywyższać w obecności. Do nieba Tyś jest słońcem i cieniem mym. Usłysz, Panie, mego serca głos, każda o Tobie myśl porusza jej. Tak Cię kocham, Jezu, tak Cię kocham. Kocham Ciebie, o tym śpiewać chcę, na skrzydłach chwały Twej mą duszę nieś. Tak Cię kocham, Jezu, tak Cię kocham. Několik málo oznámení. Dneska máme 10. neděli po Trojici, 9. bohoslužba. Samozřejmě máme sbírku na pomoc Gustava Adolfa, takže bude sbírka po kázání a v 15 hodin zveme na biblickou hodinu. Ve čtvrtek bude modlitevní setkání na Zoomu. Příští neděli je 11. neděli po Trojici. Bude taky v 9 hodin bohoslužba a zcela určitě taky biblická hodina. V sobotu 21. srpna v době od 9 do 15 hodin organizuje skupina D seniori setkání na chatě pod Lipou, takže srdečně zveme na programu bohatý duchovní program, společné rozhovory u kávy, oběd, svědectví a soutěže.
nutno se přihlásit do středy 18. srpna u bratra Vladislava Chodury. Číslo tam někde najdete, nebo u pastora sboru. Každopádně myslím, že i dneska je možnost se na ten seznam u bratra Vladka zapsat. Zborové další věci můžeme přihlašovat nebo přihlašovat křestní rodiče, děti na konfirmační výuku. Máme časopis Přítel, 8. číslo, je časopis Idea, ještě pár zbývajících výtisků, myslím, že tam v vestibulu je. Je to krásné počtení, je tam toho hodně, řekli bychom prázdninového čtení, takže tam je celkem z čeho si vybrat. Můžeme taky se potěšit nebo povzbudit ze záznamy na X-Campu. Zase jsou možnost připojit se na stránku X-Campu www.xcamp.cz nebo můžeme taky si koupit CD s X-Campovými programy. Na dary je možno vkládat v kanceláři, samozřejmě těch možností je hodně, všechno najdete na našich stránkách. A modlíme se za nemocné, za opuštěné, za děti v dětských domovech a sirotky a modlíme se taky za lidi kolem nás, za naše města, naše vesnice. V podstatě je to téma našeho dnešního kázání, vlastně celých bohoslužeb. Takže zvu vás k tomu, abychom se modlili za naše sousedy a známé. A teď prosím o další písně. Thank you.
że Ojciec o mnie troszczy się. On dobry jest, w każdej chwili wszędzie chroni mnie. Bóg dobry dla mnie jest. Wiem, że Ojciec o mnie troszczy się. On dobry jest, w każdej chwili wszędzie chroni mnie. Bóg dobry dla mnie jest. I choć dom, i choć noc, choćby coś, wszystko będzie dobrze, bo wiem, że Ojciec o mnie troszczy się. Bóg dobry dla dobry dla mnie jest. Bóg dobry jest. Milovaní, kdo má rád Oldřichovice? Vrátím se ještě k té úvodní mé otázce. Kdo má rád Tyru, Karpentnu, Třinec? Kdo má rád Těšín? Kdo má rád Prahu? Brno, třeba Vroclav, tam se přiznám, že mám problém, mám rád Vroclav. Ano, dá se mít rád mnohá města. Kdo má rád Ostravu? Když jsem se ptal, tak jste se cítili nebo tvářili tak nějak nejistě. Když se zeptám na konkrétní část Ostravy, možná by to bylo ještě zajímavější. Víte, a v pondělí jsem jel s jedním člověkem a ten, když viděl Ostravu, byl dojat. Viděli jsme v tento čas naší společné jízdy autem jenom ostravské průmyslové objekty na cestě z letiště Spižovic. Lze mít rád, může se nám líbit takové město. Kdyby to byla cesta přírodou, krajinou, ale takto komíny, šachetní věže, Hrušov, Přívoz, co je na tom hezkého? Navíc tento člověk, kterého jsem vezl, přiletěl z krajiny divoké přírody, moře, hor, hlubokých, krásných fjordů. Jedna moje známa napsala na toto téma několik krásných, velice hlubokých fejetónů. A ten člověk byl při příjezdu do Ostravy hluboce dojat. Řekl něco, na co nezapomenu. Řekl docela pěknou češtinou, vrátil jsem se domů. Dlužím vám ještě jednu zásadní informaci, ten člověk je 100% Nor. Severan. Zítra ráno odletí zpět do krásného Norska. V tomto zkusíme pokračovat, ale teď si přečteme slovo, které nám bylo vybráno jako slovo na 10. neděli v mezidobí po Trojici svaté a den, kdy si připomínáme zkázu Jeruzalemského chrámu. A nejen to. Takže milost vám a pokoj od Boha, Otce našeho a Pána Ježíše Krista. Přečteme text, který je zapsán v Evangeliu Lukášově 19. kapitole od 41. verše. Velice známý text. Když už byl blízko a uzřel město, dal se nad ním do pláče. A řekl, kdybys poznalo v tento den i to, co vede k pokoji, avšak je to skryto tvým očím. Přijdou na tebe dny, kdy tvoji nepřátelé postaví kolem tebe val, obklíčí tě a sevřou ze všech stran. Srovnají tě se zemí a s tebou i tvé děti. Nenechají v tobě kámen na kameni, poněvadž si nepoznalo čas, kdy se Bůh k tobě sklonil.
Když vešel do chrámu, začal vyhánět ty, kdo tam prodávali. Řekl, je psáno, můj dům bude domem modlitby a vy jste z něho udělali doupě lupičů. Každý den učil v chrámě, velekněží, však i zákonníci, i přední mužové z lidu usilovali o to, aby jej zahubili. Ale nevěděli, jak by to měli udělat, poněvadž všechen lid mu visel na rtech. Otče, já tě chválím za tvé slovo, za to, že tvé slovo je pravdou. A moc tě prosím, aby skrze Ducha Svatého si nás vedl do své pravdy. Abychom v tom svém slovu byli opravdu odvážní, v té aplikaci tvého slova byli odvážní a rozhodní. Amen. Milovaní v Kristu, někdy se rádi předzvedeme. Učedníci to měli podobné. Opravdu se rádi i před Ježíšem předvedli, říkali, podívej se Ježíši na to parádní místo, na tuto neskutečně krásnou svatyni. Kameny, ozdoby, Ježíši, to teda koukáš, že? Kdybychom to řekli mládežnickým způsobem, nebo polomládežnickým. Máme to zaznamenané v Matoušově evangeliu 24. kapitole. Když Ježíš vyšel z chrámu a odcházel odtud, přistoupili k němu učedníci a ukazovali mu chrámové stavby. Asi to bylo honosné, krásné, úžasné. Možná to máte podobně. Rádi se zastavíte někde, kde je krásný kostel nebo krásná budova. Toužil jsem, to byla moje osobní touha, vidět Švídnický kostel a uviděl jsem opravdové nadšení. Možná jste byli ve Švídnici. Byl jsem totiž ve východních Čechách a zakončil jsem svoji práci dříve, než jsem plánoval a moji zákazníci to takto určili, prostě si to vymysleli. Já jsem si spočítal, že mám 3 hodiny volna a stihnu to. A stihl jsem to krásně, Vaubřich, o kterém čtu 4. knihu, a Švídnici, o které jsem taky něco načet a viděl, ale na internetu. A takže jsem za tu hodinu zhlédl opravdový barokní evangelický skvost. Když jsem řekl, že jsem odsaď, tak jsem měl všechno zadarmo. Zkuste to taky. A ukazatelné byly přesýpací hodiny, klepsidry, které určovaly čas kázání. 2 hodiny. Moje dnešní kázání bude výrazně kratší. A téma našeho kázání je nad čím pláče Ježíš. Víte, je moc dobré, když jsme nadšení z dovolených. Je moc krásné, že nacházíme po světě mnoho úžasných míst, která stojí za to. Je neskutečně dobré, když milujeme věci, které máme ale kolem sebe. Tady na Těšínském Slezsku. Někdy se říká takové rčení, cudze chvalitě, svoje neznatě, sami nevětě, co posiadatě. Nejen jinde, ale i tady je tuze hezky. Ale pozor, to, co je vidět na povrchu, není celá skutečnost. To, co vidíme třeba z věže kostela, na který vyjdeme, který obdivujeme, není všechno. Dá se dívat totiž do minulosti. Dá se dívat na mnohé očima historika nebo pamětníka. Třeba na nezahojené rány minulosti. Víte, mám rád dějiny a tak vím o mnohých nevyřešených problémech minulosti. Lidé časem z podvědomí vytěsní to nepříjemné. A Židé a Ježíšoví učedníci vytěsnili z paměti to, že kdysi toto krásné město Jeruzalém a toto krásné místo Sion bylo vypáleno a dokonale zničeno babylonským vojskem. Na několikrát. Samozřejmě nebyla to poslední zkáza tohoto města a místa. My víme, že potom přišla ještě větší zkáza. Přišlo povstání předtím Makabejců a potom další války a potom rok 70, kdy ta zkáza byla dokonána. A mnohokrát byl tento lid prorocky přesvědčován o tom, že svatost není v budovách a kráse místa a okázalosti toho, co lidé nastavěli, ale v tom, že božímu lidu opravdu vládne Hospodin. Víte, my lidé zapomínáme, vědomě i podvědomě. Zapomínáme na to, že jednak tady nejsme na věky. Stavíme
Ono se v jisté době říkalo podnikatelské baroko, kdy si v 90. letech lidé, kteří rázem zbohatli, postavili honosná sídla. Zapomínáme na to, že jednak tady nejsme na věky a zapomínáme i na to, že už prorok Jeremiáš vyznává, že národy se často snaží a budují pro oheň, pro zkázu. Jeremiáš 51:58. Toto praví Hospodin zástupu. Lidé se namáhají pro nic za nic, národy se lopotí a pozře to oheň. Vždycky, když to slovo čtu, tak si říkám, není to náhodou taky o nás? Není ta hrozba i pro nás, pokud vyloženě nejsme na té Boží straně? A Jeruzalém a Boží místo Sion tuto pravdu dosvědčuje do dnešního dne. Dokonce nejen ten izraelský Jeruzalém a Sion, ale máme i český Sion. Jo, máme v Česku Sion a vlastně i Jeruzalém taky máme. Jeruzalém je u Příbrami a na cestě do Kutné hory je jiné město, místo, hrad Sion, poslední útočiště Jana Roháče z Dubé, posledního husického vojevůdce. Ten si dal na ten český Sion v úvozovkách dovést dokonce hlínu z té jeruzalemské hory Sion, aby to bylo fakt autenticky svaté a nedobytné. Boží hora Sion v Čechách. Jak to dopadlo? My to známe z dějin. Dalo by se říct jako vždycky. Dopadlo to, jak to dopadá vždy s našimi představami o tom, co by Bůh měl 100% udělat, jak by měl fungovat. Jsou tam ruiny a zničení. Není tam v podstatě nic. I ten český Sion je dokladem toho, že ať děláme, co děláme, pokud je to bez Boha, přijde to vniveč. Říká se, že jediné poučení z historie je to, že jsme nepoučitelní. Myslíme si, že pokud uděláme správné náboženské věci, jak Jan Roháč z Dubé, nic se nám nestane. Předpokládáme, že Bůh tak nějak nebude řešit hřích naší vesnice, našeho města či národa. Víte, přemýšlel jsem o tom kázání celý týden. Celý týden to ve mně rostlo a napávalo mě to. Tak nějak jsem cítil, že je tam určitá velká, neskutečná hloubka. Přemýšlel jsem o tom, co je nad tím vším. Co je nad krásou míst a měst a naopak nad ruinami vypálených míst a měst. A náš text mluví jasnou řečí. Vlastně tím to začíná. Je tam Ježíšův pláč. To, na co byli učedníci hrdí, nad čím jásali, nad tím Pán tohoto světa pláče. Může vůbec Bůh truchlit a plakat? Může a dělá to. Ne, že by se Bohu nelíbilo to, co i nám. Myslím, že naopak. Pokud věříme tomu, že Bibli inspiroval, napsal Bůh, tak musíme přijmout i to, že mnoha místa v písmu svědčí o tom, že Bůh má podobný nebo stejný vkus jako my lidé. Nebo naopak spíše. Bůh nám dal svoje pojetí krásy. Když Bůh v Biblii třeba hodnotí muže a ženy, vlastně i Tamara, krásná žena, velice často sledujeme i popis jejich vzhledu, včetně hodnocení. Vysoký, urostlý, krásná postava, milá tvář. Pokud nám ještě něco zbylo z božích darovaných vlastností po stvoření, je to boží vkus. Vnímání krásy a jejího opaku taky. Ne, Bohu se jeho stvoření líbí. A líbil se mu zcela určitě taky Jeruzalém, jeho krása. Ale co se mu tuze nelíbilo, bylo to, že se lidé od něj odvrátili. Zaměřili se pouze na sebe a byli pyšní na svoje město, na svoji svatyni. Bez změny srdce. Nenávist, pýcha, nezájem o chudé, nezájem o vdovy a sirotky. Vystačili se se svými náboženskými výkony a úkony se svojí vlastní bohoslužbou. A často, žel, modloslužbou. Místo modlideb, kšeft. Místo chvály Bohu nenávist. Místo uctívání neodpuštění. Místo pomoci potřebným v nouzi útisk. Není to k pláči? A Ježíš a předtím mnozí proroci toto zlé jednání viděli a plakali. Plakal dokonce apoštol Pavel. Římanům 9. kapitola. Mluvím pravdu v Kristu,
nelžu a dosvědčuje mi to mé svědomí v Duchu svatém, že mám velký zármutek a neustálou bolest ve svém srdci, přál bych si totiž sám být poklest a odloučen od Krista Ježíše za své bratry, za lid, z něhož pocházím. Takhle jsme se ještě nemodlili. Jsou to Izraelci, k jim patří synovství i sláva i smlouvy s Bohem, jim je svěřen zákon i bohoslužba i zaslíbení. Jejich jsou praotcové, z nich rodem pochází Kristus. Apoštol Pavel vyznává až překvapivě a možná i nepochopitelně, mám velký zármutek a neustálou bolest. Pláču pro tento národ. Přál bych si dokonce sám být proklet a odloučen od Krista Ježíše. Jinak řečeno, obětoval bych sám svoje vlastní spasení za své bratry, za lid, kterého miluji, z něhož pocházím a který, na kterém mi záleží. Ano, proci, apoštol Pavel, i sám Pán Ježíš Kristus plakali nad tím, že Jeruzalém, Sion, Boží lid se odmítl změnit. Odmítl činit pokání. Víte, naše otázka dnes jde dál. Nevystačíme si v tom případě s tím, co se dělo před 2000 lety. Je tady otázka, která se nutně nabízí. Nad čím pláče dnes Pán Ježíš Kristus? Víte, s našimi návštěvami chodíme pravidelně, je to taková těšínská povinnost, na těšínskou Piastovskou věž. A ukazujeme, kde co máme. Kudy kráčela historie toho našeho města, hosté jsou nadšení, nečekali, že by na pomyslném konci světa bylo tolik krásy, hloubka, zajímavá historie. Historie mě baví, tak mám o čem vyprávět. A opravdu krásné, fajn věci. Ale je to celý pohled na toto město nebo ta města? Ani náhodou. Ukazují z věže tři evangelické kostely, na české straně jeden na polské. A ty na naší straně Olzy nevznikly pouze a jenom z lásky mezi národnostmi. Naopak, lidé se kvůli národnosti uměli nenávidět, i křesťané. Další křesťanské modlitebny a místa pro další sbory nevznikaly jenom a pouze z čisté lásky k Bohu a k Ježíši. Často vznikaly jako výsledek pýchy, nelásky, neodpuštění a zanechávali za sebou mnoho zraněných lidí. Lidí, kteří působili další a další zranění. Už nevysvětluji hostům samozřejmě, o kolika zraněních a zlých věcech vím já sám. Kolik zloby, pláče a krve je skryto pod povrchem té těšínské krásy. Nepláče náhodou nad tímto sám Pán Ježíš Kristus? Ukazuju tři kostely na české straně a vím sám, ale co si pamatuji, o mnohých dnešních hříších, zraněních a bolestech. A nabízí se otázka, nepláče i nad tím náš spasitel? Víte, občas, když se vracím z cest, tak vyjedu z dálnice o jeden přívaděč dříve, vyjedu na Žukovský kopec a s pohledem na Těšíny se modlím. Občas, když jedu tady, milovaní, do Oldřichovic, vyjedu přes Smilovice a nad Gutami, se dívám dolů až k Havířovi a k Havířovu a Ostravě a k Oldřichovicím a modlím se. Krása. Když se podaří počasí, krása. Samozřejmě, radost, zcela určitě. Ale i smutek. Říkám si, kdyby jel se mnou Pán Ježíš Kristus, možná by plakal vedle mne na místě pro spolujezdce. Asi bych mu dal řídit, ale plakal by asi se mnou. Víte, v minulém týdnu jsme měli doma další z řady návštěv. Té jsme ukázali i muzeum Třanovského a další krásná evangelická místa v okolí. Hosté říkali, že mají zážitku jako jindy za měsíce. Udělali z toho údajně celovečerní film pro své rodiny. Ale jeden bratr, který nás provázel, se slzami v očích vyznával, že jednak se za práci, kterou děláme v misijní stanice v Ostravě Porubě, modlí a jednak
s dojetím a s bolestí vyznával i to, že ve svém stáří pociťuje, zase tady máme bolest, hlubokou bolest nad neodpuštěním a rozdělením mezi křesťany. Pláče s ním i Pán Ježíš Kristus? Já osobně jsem přesvědčen, že ano. Že pláče spolu s ním. Víte, co je smutné na tomto našem rozhovoru a příběhu z Evangelia? To nejsmutnější? Možná ani ne to, že Pán Ježíš Kristus plakal. On uměl ukázat své city. Naopak, dokladuje to jeho zájem o člověka. Nejsmutnější není ani to, že plakali před ním i po něm proroci, kteří dopředu věděli, jak to skončí. Ani to, že plakala apoštol Pavel. Ale smutné je to, že neplakali lidé, občané města. Neplakali velekněží. Neplakali chrámoví křeftmani, prodavači holubů a směnárnici. Chrám, který měl být místem modliteb, chvály Hospodinu, pokání a pláče nad hříchy, byl místem, kde byli všichni v podstatě spokojeni. Bylo jim v tom všem fajn, zvykli si. A Pán Ježíš jim to důrazně vysvětlil tím, že mnohé lidi vyhnal z toho chrámu. Víte, ale byl zajištěn v podstatě kvalitní náboženský provoz. Mnozí byli zajedno s učedníky, kteří hrdě ukazovali Ježíši chrámové kameny a nádhernu vnitřního vybavení. Říkali, koukejte krása, už jste někdy viděli něco tak parádního jinde na světě? Ne, to koukáte. Ale Pán Ježíš Kristus v tom všem mumraji viděl doupě lupičů. Víte, co je v doupě ti lupičů? Zlodějina, pýcha, chvástovost, frajeřina. Našli bychom mnoho dalšího. V těch křesťanských důlupských skrýších je zloba a neodpuštění. Takže je na čase zopakovat otázku. Nad čím pláče dnes Bůh? Nad kým pláče dnes Pán Ježíš Kristus? Nepláče náhodou nad mým městem? A nepláče náhodou nade mnou? Zpět na začátek kázání. V pondělí jsem jel s jedním člověkem a ten, když viděl Ostravu, byl dojat. Čistokrevný Severan, Nor. Cestou jsme viděli jenom průmyslové objekty. Jak je možné mít rád takové město? Kdyby to byla cesta přírodou, pěknou krajinou, ale takto komíny, šachty, hrušov, přívoz. Co je na tom všem hezkého? Navíc tento člověk přiletěl z krajiny divoké přírody, moře, hor, hlubokých, krásných fjordů. Neměl bych se já za to město Ostravu stydět? A ten člověk při příjezdu do Ostravy byl hluboce dojat. Řekl, na co nezapomenu. Vrátil jsem se domů. Vy už to víte, ten člověk byl 100% Nor a řekneme si, jak si to myslel. A já to zkusím vysvětlit. 4 roky svého života věnoval tomuto zvláštnímu městu, velkému městu, průmyslovému městu. Dal mu všechno, co měl a co uměl. S celou rodinou se přestěhoval k nám a působil jako misionář. A vlastně působí i dneska, teďko. A tento člověk má pořád srdce pro město, které mnozí nevnímají jako krásné. A víte, jeho dojetí byl opravdu hluboký zážitek. Takže, milování, už končí. V čase, kdy vnímáme mnoho krásy u nás i na svých dovolených, a já vám to ze srdce přeju, dovolím si i já nakonec otázku, která je opravdu klíčová. I pro mě osobně. Nepláče Pán Ježíš Kristus nad naším městem, místem, vesnicí, zborem? Nepláče náhodou nad Oldřichovicemi, Tyrou, Karpentnou či Třincem? Potažmo, si vás, milování v Pánu, dovolím oslovit otázkou neméně důležitou. Nad čím pláčeš ty? Budeme se modlit. Otče, já tě chválím za tvé slovo. Chválím tě za to, že nás upomínáš k tomu, abychom se obrátili k tvému slovu, k tobě. K tvému pláči já moc tě prosím, aby jsi s námi jednal. Nejen s námi osobně, ale moc tě prosím, aby jsi jednal s naší vesnicí,
s našimi vesnicemi, s našimi městy, s naším sborem, s námi osobně. Prosím tě, abychom viděli tvoje krásné zásahy do srdcí lidí kolem nás, jednej s námi. Otče, dej nám i našim městům milost pokání. Otče, dej nám Kristův pláč. Amen. Přijměte přání pokoje. A Boží pokoj přesahující všechno chápání bude střežit vaše srdce i mysl v Kristu Ježíši našem Pánu. Amen. Prosím teraz modlitby přičinné. Děkujeme ti, Pane Ježíši, za to, že jsme tady mohli být. Děkujeme ti za to, že jsi promlouval k nám svým slovem. Děkujeme ti za náš krásný chrám. Ale chci ti také, Pane Ježíši, poděkovat i za krásné lidi, kteří tady chodí, za to, že poznali tebe, přijali tebe a žijí s tebou. Děkuji také za to, že tu můžeme být my, že, Pane Ježíši, mohou tu být i naše děti, i naši vnuci. Tak moc ti za to děkujeme, že můžeme slyšet tvoje slovo, které nás narovnává, když máme ty naše cesty všelijak klikaté, které nám dává do srdce pokoj a lásku k tobě, ale i k našim blížním. Děkujeme ti za všechno, co pro nás činíš v tomto našem chrámu. A tak ti všechny klademe do tvé svaté ruky, všechny, kteří slouží tvým Božím slovem, ty, aby to Boží slovo promlouvalo, ale také, aby z něho byl ten pravý užitek. Ale chci se, Pane Ježíši, modlit i o všechny děti, které tady máme,
a s radostí, Pane Ježíši, ti vyznávat, že jsme rádi, že jsou tady. A chceme ti, Pane Ježíši, děkovat i za všechny, kterým připravili i ten pobyt, který budou mít teď na Lípě. Prosíme tě, Pane Ježíši, aby jsi je obdařil tvým požehnáním za to, co věnovali i toho času k přípravě. Ale také, Pane Ježíši, prosím, aby si tak žehnal i všem dětem, i všem vedoucím, aby mohli prožít takový týden s tebou a aby ty jsi byl jejich pánem a spasitelem. Děkuji ti, Pane Ježíši, za všechny mladé lidi, kteří máme v našem sboru. Děkujeme ti za to, že se také učí a chtějí sloužit tobě. Děkujeme ti za ně. Děkujeme ti i za skupinu manželství, i za to, že je vedeš v jejich životech a že jim také dáváš pomoc, a aby tak rozuměli, jak mají žít a jak mají vychovávat své děti. Tak za všechno ti, Pane Ježíši, děkuji a prosím, zůstaň tady s námi nadále. Amen. Amen. Kochaný Jezu, my jsme v té pěšni zpěvali Ach zešli, Pane, přebuzeně. I to je i naša modlitva teraz. Zešli přebuzeně do rodin, do každého člunka v rodinách, do malých dětí. Zešli přebuzeně, Pane Jezu, drogi, do našich sousedů. Zešli přebuzeně, Pane Jezu, drogi, do šredněj a šególně tej staršej generaci seniorů, abychom každý den mohli přežívat s Tobą, z Twojej bliskości, pod mocą Twego Ducha Świętego. A ześlij, Panie Jezu, drogi przebudzenie do naszych Oldrzychowic, Tyry, Karpętne, czy gdziekolwiek, skądkolwiek są tu zebrani, abyś Ty, Panie Jezu, drogi, na nowo nie musiał płakać nad naszymi wioskami, ale mógł się radować. Błogosław cały nasz zbór, całą naszą pracę i niechaj Tobie, Panie Jezu, będzie chwała, uwielbienie i błogosławieństwo na wieki. Amen. Amen. A chcemy jeszcze do Ciebie wspólnie wołać. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale zbaw nas od złego, albowiem Twoje jest królestwo, moc i chwała na wieki wieków. Amen. Niech Wam Pan Bóg błogosławi i niechaj strzeże Was. Niech rozjaśni Pan oblicze swoje nad Wami, niechaj Wam miłości będzie. Niech obróci Pan twarz swą ku Wam i da Wam swój święty pokój. Mm-hmm.